Krásný den, nic nevidím. Vítám vás u nového videa. A já jsem si řekla, že začnu dneska takhle netradičně. Tady jsme kamarádem, který vás zdraví. A tady s mýma kamarádkama. Vy taky něco řeknete? Mlčí, jak já doma. No nazdár. Co ty božátko tady samotné? Oni tě vyhání, že? No tak co ty, prďolo malá? Normálně, tady ta jedna je tady, jak kdyby, jakože odstrčená, že tady ta partia, co tady nakukuje, tak ji vůbec nechce přijmout mezi sebe a ona je prostě v tom kurníku tady sama. Skoro celý den. Že? Nechávaj tě aspoň najíst. Božátko malé. Máte skluzavku? Pojď. Počkej, ne, na vajca jdu já. Pakuj. No jo. Jste šikuli. Tak, slepky pokluzené, jak se říká. Vajíčka pozbírané. Dneska bylo teda, nebo ne dneska, ale za dva dny, protože mimo sbírala v úterý, dneska je čtvrtek. 6 vajíček. No na to, že je tam jako 5 slepic, nic moc, mohli by se trošičku víc snažit, ale ta jedna mi přijde, že je prostě taková nějaká, nevím, myslím si, že jí tam dávají čočku, protože je nejstarší. A je taková nějaká doklovaná, nebo ten hřebínek má takový jako natržený, jak kdyby vzadu, nebo takový stroupek tam má, tak nevím, no asi tam kohout dělá pořádky na všech frontách. Ale kohout je potřeba, aspoň to tam trošičku ochrání, když měli jsme 17 slepic a je jich tam 12. Někde se vypařilo těch 5. Ale chtěla jsem vám říct, že dneska teda jsme měli takové pochůzkové dopoledne, protože jsme byli na cestách a aby jsme si to trošičku zpříjemnili, tak jsme vletěli do pár obchodů a mám tady opět takovou jakože tašku plnou, tak jsem si říkala, že vám to ukážu zrovna, než se mi to tady jako tak různě rozkutálí. A je tam teda mišmaš jako všeho, je tam drogerka, kosmetika, jídlo, oblečení, sportovní věci, dárky jsou tam, takže je tam teda fakt mix a jdu vám to ukázat. Začnu sportovníma věcma, vzali jsme tady tenhle set na Bembajs, je tam síť, jsou tam dvě rakety, míčky. My teda jakože rakety máme, ale když to bylo v takovém pěkném balení, tak jsme to vzali. Stálo to myslím si kolem 1000 plus minus 800, 900, něco takového. A je to teda fakt takový ten klasický základní a teď jsme brali v Decathlonu. Já mám tady tuhle vilzonku a ta není z Decathlonu. To mě překvapilo, že tam nemají. Ta je se Direct Sport, myslím, tak nějak se to jmenuje. Kluka má tuhle. Bože, to je lehoučké, to je úplná fantazie. Takže, tady budou mače, děcka. Tady budou mače. K tomu jsme vzali, v předklonu, nemůžu mluvit, v Decathlonu pro jistotu nové míčky. Potom tu máme, já jsem si vzala úplně obyč, easy peasy, elastáky, legíny. Vzala jsem si sportovní podprsenku tady s tím překřížením hezkým vzadu. Jednu, druhá je zamotaná v ní. Ta má teda úplně základní, tady tohle na zádech. Ale je jednoduchá, bez vycpávek. No, tady ty vycpávky taky půjdou hned. A já prostě to nosím i tak jakože na doma, takže tohle. To máme Decathlon. Co tam máme z Decathlonu? Asi Decathlon všechno. Teď. Čajíky. A tady máme. To si teda Lubka povybírá. Zelený čaj. On má hrozně rád zelené čaje. Pak tady vzal tady tento kurkuma z kořice. Ten voněl teda úplně neskutečně a hlavně fakt na imunitu na podzim, nebo když jsou chladné večery, úplná paráda. Dále. Tady ta Madeira, teda ten voní úplně skvostně, bez ivišku.
Madeira, fakt, jež, to voní všude. No a poslední je tady tento Sencha. A to je taky, myslím, zelený čaj, pokud se nemýlím. A já jsem si tam vzala tady tyhle mače. Mača čínská a mača japonská. Takže zkusím obě dvě. Jaká bude lepší, tak podle toho vezmu další. Takže čajky. No a myslím si, že asi jdeme do actionu, protože zbytek máme z actionu a začnu. To jsem koupila Stele na narozeniny a je to taková trampolína, na kterou hážete balón a odráží se to nějak od toho. U někoho jsme to viděli a děcka si s tím strašně jako zahráli, takže tohle je dáreček jeden. Dále tu máme opalovací krém, protože jsme zjistili, že nemáme opalovací krém. A já se vám přiznám, že jsem se třeba 20 roků nemazala. Já se prostě nemažu. Myslím si, že se to tady zkazí, ale budíš. Klasika do kuchyně na oříšky nebo na, nevím, třeba na ten čajík, i když na čaj asi veliké. Tady ty dozičky my už je doma máme, nevím, 10 tady těchto kousků, malé, velké, takže jsme dokoupili. Potom ponožky tam Lubka vzal. Tady jsem vzala Staloušovi na narozeniny nějaké lepidlo, ale pro boha, třpití se to, no tak jako nechte to tam, že jo. To jisté jsou tady ty pásky, vaši tape, modré, zelené, růžové, třpitivé. Totéž prosím vás, korálky na navlíkání, náramku, božinku, já budu nádherná, protože předpokládám, že dostanu několik sad korálků. Takže tohle, všechno prosím vás tady tohle z toho actionu, jo. Krmení pro kočky, to jsme tam taky pobrali. Sprcháč. Žvejky. Citronela, to je Refreshing Body Spray. To si tam vybral Lubka. Dále lepidlo na textil, to mám na scrunchies. Kartáčky pro návštěvy. Tohle se mi tam líbilo jako čistič kuchyně. Voní to tak jakože zvláštně. Je to citron, a, nebo limetka a černý pepř. A je to poměrně velké balení. Stálo to 45 korun asi, plus minus. Takže to mě zaujalo. Dále. Ježiš, tohle jsem ještě vzala z Telči. Nějaké razítka pudrové, nebo co to je. No, ptákoviny na entou. Toho tam, to je mraky. Podložka pod myš, náhradní, kdyby se mi zničila. Složky na papíry, taková to složka na dokumenty velká. A plus tam Lubka vzal takový malý přenosný repráček. My teda máme jako dost repráků, ale buď jsou úplně prťavé, anebo jsou úplně veliké, takže jsme vzali něco mezi, tak uvidíme, jak to bude hrát, no. Takže tak, náš nákup nejen v actionu, ale všude možně. No a my spěcháme na Kazmu. Těšíš se? Lubko? My jsme se teda právě vrátili z kina a já tady ještě tak jako sedím v autě a přemýšlím vlastně, co si o tom všem tak nějak jako mám myslet. Já obecně nemám ráda, když mi někdo říká o filmu nebo o nějakém seriálu, jestli je dobrý nebo špatný, já si na něho chci udělat jako sama ten úsudek. A tím, že jako tady byla opravdu jako mediální masáž, úplně brutální, o tom, jak prostě to Kazma zase zabil a já nevím, co všechno, tak jsem se namlsala úplně a jako bylo to top. To jako ne, že ne, ale takový ten první pocit z toho, jako že fakt jako mi spadne ta brada. To mi tam tak jako malilinka to chybělo, ale je to týpek, no, je to borec, klobouk dolů teda. A stejně nevím, co si o tom všem mám myslet, takže. Tak nějak jsem jako tušila u 4. 5.
obrazce, ať jako neřeknu něco, co nemám, tak jsem si říkala, a nebude to náhodou tady tohle? A bylo. Ale prostě zajděte si na to, nebylo to vůbec špatné, klobouk dolů, krásně to vymyslel. A pan Liner nemá chybu. Pan Liner, výborný, doufám, že ho obsadí do příštího filmu. No nic, jdu se napít, protože mám strašnou žízeň a možná skočím ještě do bazénu. Je tam teplo venku, takže ještě si pohrávám jako s tou myšlenkou. Krásný den, krásný pátek vám přeju. My jsme právě dojeli do Velkých Karlovic na divadelní představení, které je tady v Šapito v rámci Týdne kultury ve Velkých Karlovicích. A jdeme na představení, které se jmenuje... Něco s Učou? Tři bobři, nevím. Uča musí ven, Uča musí pryč, nebo něco takového. Hraje tam David Prachař, Linda Rybová. A zbytek vám řeknu potom, protože jsem to zapomněla. Takže jdeme se kulturně vzdělávat. Nemá nikoho, nabídání huby nemám, má prostě normálně na dělávou kalutáku, tak je to. A jedně o mě řekl do hubu, řekl, že přijde, co? No, otec má pravdu. A když dojde na lamaní chleba, tak se stolí do váhy nemá. Tak ještě může přijít. Je, že ne, přijde. Krásné sobotní odpoledne vám přeji. My jsme dneska na cestě na Trnkobraní, Vizovické, a tím náš kulturní týden pokračuje. Takže jdeme se opět kulturně vzdělávat. Proč běžíš, Lubočku? Musíš tancovat. Jdeme na Krištofy a jdeme na Tomáše Kluse a uvidíme, co zvládneme dál. Takže, let's go have a fun. Auf geht's. Podívej se, páři, na Elektro. Zaskar, hoši, vy ty máte prostor. Jaj, to se mi líbí. Tak se posadu do hladu, a kdo dostane se sednu, budeme partičce. Tohle je příjemné vidět, co může se stát v jedné písničce. Kluci mají lepší party, než jsem kdysi myslel, že můžu mít. Já si nemůžu dát drink, i když jsem vypadal jako king, ale melu potom hovadiny. A není tady nikdo jiný, kdo by teď to půl hodiny bavil tady ty lidičky, který jsou bez vadí. Uče mám nad hlavou, já jdu dále, jdu dále, jdu dále, jdu dále, jdu dále. A ty jsi přivedla na koncertí svého krále. Dobrý večer. Krásný den, já vás tady opět zdravím po pár dnech, protože dneska máme středu 23. Nebyl čas, ale hned se k tomu dostanu. Předtím ale se vrátím k tomu představení, na kterém jsme byli v rámci Týdne kultury na Valašsku ve Velkých Karlovicích, v takovém tom Šapito. Tak bylo to teda představení Uča musí pryč. A účinkovali tam David Prachař, Jana Janečková, Kristýna Frejová, Linda Rybová, Igor Chmela a Petra Špalková, co by paní učitelka Novotná. A bylo to hrozně fajn. Kdo jako má rád takovou tu kulturu, takovou tu uvolněnou, sranda, ale je potřeba říct, že to jako, podle mě to je na základě jako skutečné události, protože se to přesně trefilo do toho, že samozřejmě každý rodič, jako co má to dítě, tak jako... si
nestěžuje, ale především to dítě si stěžuje, jakože ta uča prudí, jo, nebo ten učitel, že prostě všechno špatně. Oni jsou chytří, ale učitel prostě na nich sedí a zrovna si na tady tyhle zasedl. Je potřeba se na to podívat i z té druhé stránky a tam je to hrozně hezky popsané, takže fakt to bylo vtipné, bylo to zábavné, bylo to k zamyšlení a bylo to hrozně fajn, takže uča musí pryč za sebe nebo za nás, můžu doporučit. No a pak jsme se tam tady ještě výborně najedli, to je taky jako pokud někdy budete moct na týden na Valašsku, týden kultury na Valašsku se to jmenuje, je to vlastně fakt celý týden, jezdí tady Jaroslav Dušek, čtvrtá, pátá dohoda, pak tady má jakože takové rozpravy, pak tady jezdí Chantal Poulain a oni mají různě takhle prostě rozdělené ty představení. Myslím si, že to bude zase až za rok, ale je to teda jako fakt fajn. A mají tam právě i z hotelu, a teď nevím, jestli z Horalu, anebo z Lanterny, i jakože jídlo a oni jsou tady tím vyhlášení. A boha jeho, to bylo vynikající, skvostné to bylo. Takže jsme se tam i dobře nadlábli, byla tam hrozně fajn atmosféra venku, jako ty ohně a hudba. Bylo to takové pěkné. Takže toť byl pátek, no a sobota bylo trnkobraní. A tam jsme jeli teda až nějak odpoledne na Tomáše Kluse a Krištofy. A musím teda říct, že to bylo strašně fajn. Jakože po dlouhé době jsem se takhle jako uvolnila, prostě zapařila a zatančila, zaspívala, jak Kluse, který teda jako tančil tam a zpíval vedle nás, protože on prostě vešel mezi ty diváky a bylo to hrozně příjemné. A je to hrozně sympaťák. A potom vlastně to bylo kolem té 5-6 hodiny a pak byli, myslím si, že v 8 Krištofy, nebo Krištof, a to bylo taky strašně fajn. Jo, jsou fakt nabití energií. Milion stupňů bylo venku, prostě my všichni úplně splavení a oni valili peklo na ně slunko a oni prostě trsali, zpívali, nechápu, že prostě to dají, jakože klobouk dolů. A fakt jako z nich ta energie úplně sálala, takže obě dvě ty představení úplná pecka. Takže toť tady vizovické trnkobraní. No a včera v noci jsme měli takovou tady lehkou paniku, protože se tady přes nás přehnalo nějaký špatný počas a tady prostě se to vytopilo, zavalily se tady stromy, vedení, jo, všechno prostě špatně. Takže celou noc jsme řešili tady tu havárku a dneska samozřejmě pojišťovna, všechno tady tohle. Tak toho mám taky dneska plné kecky, ale řekla jsem si, že se vám už ozvu. No a ježišmarja, za 3 minuty tady mají být ségra se švagrem a jdeme na večeři, takže konec vykecávání, jdu se převlíknout, chtěla jsem ještě do bazénu, ale to asi už nestihnu, no, uvidíme. A jdem si dát něco dobrého na jídlo, protože dneska si to teda fakt zasloužíme asi po 3 hodinách spánku, úplně hotovo 20. Děcka, to počasí si normálně z nás dělá úplnou legrandu, jako. A to už je po druhé za tento měsíc, jo? Po druhé už jsem volala tu pojišťovnu. Snad nám nevypoví smlouvu, no, že nejsme úplně lukrativní zákazníci. Ah, jo, ale včera byla teda fakt jako hrůza. To byly hromy, blesky, úplně šílené. To byly rány jako prase. A ten déšť, to prostě, to nebyly, jak říká kolegyně v práci, to nebyly proudy vody, to byla prostě jenom voda. Jako to takhle jenom ta voda tekla a nikde nic nebylo vidět. Hrůza. A ten vítr do toho. Fakt jako stromy stromy vyvrácené byly všude. Všechno špatně, všude listí, všude bordel, všechno zlámané. Nic, jdem se napapat něčeho dobrého. Abyste si jako nemysleli, že mít slepičky prostě jako je jenom tak. A oni samozřejmě musí taky něco papat a krom zrní, které se jim nedoporučuje dávat jako pořád, aby, nebo jako jedinou stravu, aby neměli plné bříška zrní,
tak se jim jako různě míchají i pečiva, která se namáčí do vody, aby vznikly. No a já jsem teda teďka dovezla dva pytle z pekárny tady u nás a to je vlastně včerejší nebo předevčerejší pečivo, jako ještě by to, myslím si, že tvrdší mám doma v šuplíku, ale je potřeba to pořádně usušit, aby to neplesnivělo, takže jdu to tady rozložit na sluníčko, ale zase nechci, protože tam jsou sama zrníčka a semínka, tak to nechci úplně jako, že vysypat někde na zem. Tak mě napadlo to dát prostě na staré sítě od oken. Respektive tohle jsou sítě ze dveří, které už nám nepasujou, takže tady to dám, snad to nepraskne, musím to někde umístit, ať je to ve vzduchu. No a zbytek hold prostě dám jako na hokejovou síť, no, tak, nebo bránu, takže musí se to prostě usušit, no nedá se svítit. A vajíčka chceme všichni. Samozřejmě se mi vybila baterka, že jo. Takže jsem to tady mezi tím naskládala. A tady je teda jedna várka. A tady mám na brance druhou. Ale je to strašně jako čerstvé, no. Takže je to prostě hodně měkučké, no. To budu sušit dlouho. Ale oni to stejně sežerou za týden, takže budu sušit znova. A aby toho nebylo málo, tak máme dalšího člena domácnosti. A je to tady ten malý provokatér. Hop. To je taková paškuda malá. Marcel ten je s ním teda zaplať pánbůh úplně v pohodě. Myslím si, že ho bere jako takového mladšího bráchu. A učí ho a ukazuje mu věci. Dává mu teda strašnou čočku. Perou se úplně neskutečně. Ale že on je tak černý, že tam není vidět. No, takže to jsou normálně bitky. No, asi tak nějak to tady vypadá. A to teď jako nekňučí a nemňouká, jo? Jinak to jsou normálně, to je hřev. Ježišmarja, je tu sranda, že? A tady ten malý ještě nemá jméno. Včera jsme byli teda poprvé u doktora. A zjistili jsme teda, že je to kluk. Protože on byl fakt tak strašně prťavý. On k nám přišel, já si myslím, že neměl třeba ani měsíc. Myslím si, že měl tak 14 dní, 3 týdny, jestli vůbec. Měl sotva tady ty velké zuby a ty před ním neměl vůbec, protože když jsem mu dávala jídlo, tak se mu to nalepilo na ty dásna a nemohl to s náma dostat. Ale 14 dní byl takový plachý, že jsme ho chodili krmit prostě do lesa, tady za barákem a teďka teda se pomaličku přibližoval k nám. No a nakonec to tady ošefoval, že? Ale musíme mu ještě vymyslet jméno. Ale je to strašný, ale strašný dacan. Zlatý Marcel, že je maciku? Ty jsi hodný. Čas od času jenom něco vyvedeš. Ale jinak jsi hodný. Ale tady ten smrad, malý, černý provokatér. Jsi takový provokatér malý. Takový malý paskřivec. Kdyby vás napadlo nějaké jméno, tak jsem s ním, protože jako jediné, co nám na to sedí, je dacan. Ale to se k Marcelovi moc nehodí. Dacan a Marcel. Až ty oči. Smyku jeden. Jako vypadá to hrozně, ale
prý je to v pořádku. Marcel, nech ho. Macine. Nechej ho. A ty nepruď. Ty smrade mali. Že se jako takhle učí, prostě jak pak přežít, no. Tak. Nevím, ale je to lepší než televize teda to sledovat, protože to je dvojka. To je dvojka. Oba dva dacani. Ale tady ten je větší teda. Já vám přeju krásný den. Dneska máme úterý. Já po nevím, týdnu možná, 10 dnech se vám tady opět hlásím, ale padla jsem jak válečný veterán. Rýma se mě statečně drží. Stále neustále. A už to mám teda plné kecky, abych se vám přiznala. Já jsem měla fakt víc než týden a ještě pořád mám úplně ucpané tady ty dutiny. Zalezlo mi to až tady do ucha, teď mi to začalo bolet tady a říkám, no tak a dost, tady končí veškerá legrace. Šílené, nevím, co to je teďka tady jako ve světě a kolem nás, ale nebyla jsem teda jediná, protože fakt jsme lehli úplně všichni. A i Lubka teda, ten byl taky vyřízený. A my jsme byli teďka co víkend, tak to nějaká svatba, rozlučka, oslava, tamto. A už stačí. Už stačí a vždycky, když jsme se jako potkali, vždycky, a taky si lehla v neděli. Jož, já jsem byla úplně hotová a já jsem taky byla hotový a to. Tak říkám, tak super, tak jsme se to tam asi popředávali všichni. Ale je fakt, že spíš než jakoby popředávání si bacilu, to bylo o tom, že přes den je krásně teďka venku a večer, když zavíráte ve 4 prostě, no tak jako už jako je chlad, že jo, co si budeme nalhávat. A to byla taková ta klasika, že si člověk jako zatančí, zabaví se a jde se na chviličku ven schladit, takže jsme na tom pak byli všichni úplně stejně, takže je to tak, no. Tohle je prostě úděl toho krásného babího léta, že přes den je fakt jako nádherně. Dneska máme 29 stupňů, bylo i 30 před chviličkou. A večer bude klasicky 13, 12 a tak dále, takže je to tak, no, ale buďme rádi za to, že přes den je úplně skvostně. Teď se tady dívám prostě, jak tady svítí nádherně sluníčko a je teploučko, je úplně božský, takže jdu si uvařit ledovou maču. Na to jsem teďka úplně jakože, myslím si, že jsem vám to ukazovala asi možná, ty bytlíčky, co jsem si koupila, určitě jsem vám to ukazovala. Tak na tom teda teďka jakože ujíždím s kokosovým mlékem, s vanilkovým ovesným mlékem, s vanilkovým klasickým sojovým mlékem, úplně jakože na všechny způsoby. S klasickým si to teda moc nedávám, snažím se tam dávat prostě nějaké jiné, protože nevím, přijde mi to prostě lepší než s klasickým mlékem a aspoň to nemusím sladit. Takže toť můj tip na cool matcha coffee, nevím, co to je, ice coffee asi, ice něco. No nic, materiálu si myslím, že bude tady v tom vlogu dostatek, takže se s váma jdu zároveň tady rozloučit, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like a odběr. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, na blogu, na e-shopy za chviličku, na e-shopu za chviličku budou nějaké novinky, takže se můžete těšit, teďka mi přišly látky, takže jakmile bude trošku škaredě a nebudeme moc být venku, tak běžím do dílny a dušit, takže se můžete těšit. Děkuju vám, že jste se dívali, mějte se fanfárově a užívejte si krásné babí léto.